Zápas je velmi očekovaný duel v pérové váze. Začíná pršet? Jo. Tak je to dobrý. Jo. Ne, nezačíná. Dlouho očekovaný zápas v pérové váze. Jedna velká premiéra českého bojovníka a proti němu chlapec, který s námi strávil v podstatě celý květen v Šamorině, protože natáčel anglickou, irskou výzvu. Má maďarské předky, ale je to Ir a je to Armán Herceg. A do svého prvního profesionálního zápasu v MMA se proti němu postaví borec, který má 28 let. Je to vlastně šampion Dracula Fight Night, muž, který je ostřílený v zápase K1 thajském boxu, také boxu, ale zítra poprvé v rámci MMA. Radek Ruchy Rockshout! Why is she on the floor? Shut up! Why is she on the floor? You're dead!